Ahoj, já jsem Mozi ze studia TSC a vítám vás u dalšího, nebo to je taková informačka o tom, co se zatím stalo off screen, jo. Takže postavil jsem si tady takové základy, farmičku mini, jo, že tam nemám úplně všechny seedy, vidím, že už tam něco vyrostlo. Tady ještě nic, tady jako akorát dveře, tamhle je další jungle. A tady dveře jako pryč. Odchočil jsem si málem Silent tu kost nechtěl a jenom sežeral. Mám první level, jinak taky jsem nahrával, že nebo takhle to si řekneme až příště. Já jsem si udělal takový menší lasíček, budu to potřebovat, jo, takže jako ještě tady nic moc není, tam tady tohle věž z cobblestone, abych věděl, kde mám barak. Tady jsem si udělal dvojtruhlu, tak takovou cestičku dolů, zatím ještě není hotový důl. Tady vidíte, že už jsem si něco taky nakutal a tak, a tady mám raw chicken, to jsem ulovil, inksack, vet, 7 kech, aby, vet, 23 uhlí, to je prostě hlíny, jo, to jsem Jura prostě, že jsem to tak udělal, no. No a co ještě? Tady toho sbůrám časem, až bude hotový, nebo až tam bude zavazit úplně. Pojďme se podívat dolů, tady byla taková mini poušť a to jsem zničil, tady si tak odbudil. Seedy žádný, to je divný. Jo, v truhle jste vlastně viděli, že mám ice stack a něco toho sandu, to opravdu jsem těžil. Konečně si ten zasadím, ještě tady ten. No. Všechno ještě je takový prostě prototypní. A takže dávejte lajky, subscriby. Já jsem byl Mozi z TSC.